Ahoj, zdravím vás všechny u dalšího let's playe, který je v pořadí již osmý. V minulém díle jste viděli skvostný barák Pavelína. Úplně luxusní, ještě nemá nedostavený no, plot u střechy, to nevadí. Tady je můj barák, nádhera. Ale dneska tady máme pár změn. Dneska se mnou nebude Pavelíno, jak jste zvyklí, ale budu tady mít sebou nového hosta, Angeliku. Ahoj. Dobrý. Ona udělala tady pár změn, bude tady nahrávat s námi, udělala nám tady záchod, kde budeme splachovat věci. A našlapní deska je moje. Tak. Dala nám sem kytičky. Úplně nádherný kytičky. Obarvila nám psy. Koukně tady ty obojky. To je co? No. Jenom jednoho. No, chudáka. A uvidíme dneska to. Nechal bych třetí za sebou stavební díl. A to, jak Angelika bude stavět svůj baráček. Udělám to taky v timelapsu. Jelikož to bude nejspíš zase trvat dlouho, protože koukněte na Pavelínu v barák, jemu trval 3 hodiny, mě trval cirka 5 hodin bez timelapsu. Já ho mám sice malinké, ještě se podíváme ke mně dovnitř, protože u Pavelína je to nudný, hují, nádhera co. Angelika mi dala do beden úplně nádherný překvapení a to jako v jedný bedně mi dala steak, ten si vezmu. A v druhý kuře a to si nechám na později. Už jsem si, jak vidíte, rozsvítil tady. Nádherný chodbě. A dneska možná ještě v tom timelapsu, tak ještě bych udělal možná tu půdu, ale to si nejsem jistý, protože jsem netěžil materiál, tak je tady trochu větší prostranství nahoře, tak to možná necháme na potom. Jdeme se podívat na prostor Angeliky baráku. Uvidíme, jak to tam má. Pak si ještě uděláme nějakou asi cestu k ní, protože tady je to takový, jenom takový přechodný. Jo, jinak ještě vám ukážu, než ukážu její barák, než ukážu její základy baráku, tak jsem tady nasadil nějaký ty kakatusy. Ona má tady schody z kakatusů. Ukážeme jí nejdřív její základy a pak vám ukážu ještě moje ohraničení z kaktusu. Tady vidíte její základ, to bude kostka. Tam má postel mezi čestama a crafting tablem. Tady má nějakou džuznu. Asi bazén. Běž do bazénu. Nejdu. A teď vám ukážu, tamhle už možná v dálce vidíte moje kaktusy. Já vám ukážu, jak jsem je vysadil. Úplně nádherně, aby mi sem nepadaly mobové. A padám já. Tam si dávej pozor. Ne. Už z minulého dílu vidíte můj skvostný obrázek na zdi, Pavelino to ještě nezboural. Možná někteří ví, co to je, možná někteří ne. Ti, kteří ne, tak na to máte ještě dost času. Ti, kteří ví, tak pšt. Já to tady proběhnu takhle. Protože se tam blbě dostává. A můžete se podívat, mám to ve stylu šachovnice. Tady ta jedna kostička už nevyroste, to nevadí, to je kvůli střeše. Ale mám to ve stylu šachovnice a to z důvodu, že ty kaktusy nejdou nasadit jinak, aby rostly. A ty kaktusy jsou tady z důvodu toho, aby nám dovnitř, ze zhora, nelezly mobové. Je to takový efektivní způsob. Ještě to pak udělám nějak takhle podél toho pobřeží, nebo to zkrátím aspoň k těm bambusům. Ať je to fajné. Takže, voda. Tady jsou taky všude kaktusy. Sice už nevím, co s tím budem dělat, možná kaktusový džus. Mám dotaz, nebudou se ti ty uprostřed blbě sbírat? O, já je pak sesekám všechny, já je tam vůbec nechci. Já je sesekám všechny až úplně na dno a nechám je někde nějak. Protože tam vzadu už je mám rozmnožený. A nevím právě už co s tímhle. Ale to obsadíme asi pak úplně celý naší osídlený ty budovy dokola. Aby nám sem nelezly, tak
Ty pak ještě trochu roz to. Tak jestli chceš, už můžeš začít stavět. Také. Tak já to nechám ještě chvilku natáčet lidi, abyste viděli, že něco dělá bez timelapsu a pak tam hodím timelapse. Trochu se jí tady budu motat. A pak tam hodím timelapse. To vás zase upozorním na to, že tam bude timelapse, jak jste zvyklí, a při nejhorším komentujte, lajkujte, pozor klobou. Ona tam má slípky. Nech mi je! Já jim nic nedělám. Oni na mě divně koukají. Oni mají hláta jedna deke mě, já se jí bojím. To víš, klobouk. To tam je napsáno. Klobouk? Klobouk. Jo, tak. Ještě tady Angelika vám ukážu. Já ona tam dala i nějakou cedulku. Zabednila lávu, do který Pavelino, když jsme ji objevili, spadnul. Jestli do ní spadnul, jestli si to pamatuju dobře, ale hořel. Pozor, láva. To nás nenapadlo. Takový nečekaný upozornění. Ale dobrá. Tak, jdem se podívat, jaký to nádherně jde. Voda. Furt lepší než láva. A furt horší jak šťáva. Ale nevím, jestli to máš tady dostatečně nahoře osvětlený kvůli monstrum. Protože za chvilku... ty jsi začala stavět, ale ty kakatusy ti tady padají. Tak je dám do předějc. Já ti to posunu. Dík. A budou ti růst do vejšky 3, no. Já tady hejbu nohou, tak se mi tady hejbe takhle monitor. Teda pohled. To si nevšímejte. Nádherněji to jde. Tak já tam lidi hodím timelapse, protože to fakt vidím na dlouho. Takže za chvilku jsme tu. No, užijte si hudbu.
Tak jo lidi, konec timelapsu. Vidíte začátek mojí půdy. V příštím díle vám ukážu dostavění plus to, jak polezu, nejspíš až tam nahoru. Udělám tam ještě pak asi minimálně jedno patro. Jak vidíte, je to fakt do výšky vysoký. Tady to takhle rozdělím. Takhle na půlku. Tady udělám takovou jednu malou místnostku, kde budu mít asi enchantable, nebo tam nechám udělat na lektvary výrobnu nebo něco. Tam vzadu už bude další skladovací prostor, protože odtamtud je to fakt ještě vysoký. A pro tady ten díl bychom se s vámi nejspíš rozloučili, protože mi došel materiál, mě se teď nechce moc kutat, udělám to pak někdy mimo záznam, až na to bude čas. Laguje se mi to, venku prší, u ní sněží, ale to nevadí. A vidíte, jak mi to laguje. A dobrá. Tak se lidi mějte, smějte, užívejte, snad se vám to líbilo, dávejte lajky, palce nahoru, odběry a sdílejte to dál. Řekneš jim taky ahoj. Čau. Tak se mějte, čau.